Město Most spustí od nového roku rezervační systém na vítání občánků. Pro rodiče malých dětí z našeho města by tato novinka měla znamenat výhodu. Je to o tom, že bychom chtěli vyjít více vstříc občanům, a to je v tom případě, že budou si moci vybrat vlastně z navržených termínů termín, který jim nejvíce vyhovuje. To znamená, nebudou ho mít přiděleni, ale budou se moci rezervovat na konkrétní termín, který je pro ně nejvíce dostupný. Most se inspiroval v jiných městech, kde tento rezervační systém úspěšně funguje. Vítání občánku bude samozřejmě na magistrátu v obřadní místnosti, tak jak to bývá, tam žádné změny nenastanou, pouze v tom registračním systému. Vítána jsou děťátka přibližně 3 až 4 měsíční s trvalým pobytem v Mostě. S podrobnějšími informacemi seznámí město Most veřejnost v průběhu podzimu.